Předávám slovo paní vedoucí projektu, paní Melanii Zajacové. Děkuju. Dobré pozdní odpoledne, kolegyně a kolegové, sociální pracovnice a sociální pracovníci. Já jsem asi měla tušení, že není potřeba připravovat prezentaci na vystoupení, protože všechno krásné už tady bylo řečeno. A jsem poctěna, že můžu vystoupit na závěr, že tady ještě stále jste s námi, i tady v sále, i v online prostředí, a navázat na všechnu chválu, kterou tady dnes sami jste na sebe pěli. A už se těším, až se uvidíme za rok a budeme předávat ocenění, takže určitě neváhejte nominovat své kolegyně a kolegy, abychom příští rok mohli jim předat ocenění Gracias. Já vás tady zdravím z oddělení koncepce sociální práce a vzdělávání, které je na ministerstvu součástí odboru sociálních služeb a inspekce sociálních služeb. A jsme tady tím gesčním oddělením, které má na starost sociální práci jako celek. Hledíme z mnoha úhlů pohledu na sociální práci. A jak tady dneska padlo, je vlastně jedno, kde, ve které té instituci či organizaci sociální pracovník je. Důležité je, že to je profesionál, který je dobře vybaven, má znalosti, dovednosti, zná hodnotový rámec své profese, má i ten lidský přístup, nakonec možná i to srdce na dlani, a základem jeho práce je společná práce se všemi ostatními kolegy a kolegyněmi, ať už sociálními pracovnicemi a pracovníky či dalšími. A jestli bude toto jedna z věcí, se kterou dnes odtud odjedete, že jste tady seděli vedle někoho dalšího, s kým jste se seznámili, jestli jste v prezentacích slyšeli inspiraci a příklady dobré praxe, tak účel dnešní konference a vůbec význam dnešního dne sociální práce byl naplněn. Abych ještě dodala pro komplexní informaci činnost našeho oddělení, tak k nám spadá oblast kvalifikací sociálních pracovníků, příprav na povolání sociálního pracovníka, nesmím zapomenout také na pracovníky v sociálních službách, oblast dalšího vzdělávání, a jsme realizátory projektu, a to jak v rámci České republiky, tak mezinárodních projektů. Těch věcí, které řešíme, je poměrně velké množství, tak jak to znáte vy ze své praxe. A i u nás platí, že základem dobré práce je spolupráce. A proto jsme v pravidelném kontaktu s kolegy z jiných rezortů, nakonec i z jiných částí ministerstva, z úřadu práce. A to, čeho si ceníme velmi, je kontakt s vámi, živými sociálními pracovníky, abychom věděli, co jsou ta témata, která v praxi řešíte. No a dneska jsme viděli, že téma sociální práce, ať už ve veřejné správě, nebo v sociálních službách, nebo v jiných institucích, je téma, které nějakým způsobem teď na něj svítí reflektory. A možná, že teď je ta příležitost věnovat se těm výzvám, které jsme slyšeli, protože ta cesta sociálních pracovníků není tak růžová, jak by se na konci mohlo možná zdát. Slyšeli jsme spoustu dobrých příkladů, příkladů dobré praxe, ale slyšeli jsme i spoustu témat, která stojí za pozornost a je potřeba se jim do budoucna věnovat. Takže my jsme si naplnili své notýsky, věřím tomu, že i vy jste si naplnili své notýsky, a doufám, že společně nějakým způsobem přispějeme k tomu, aby ten potenciál, který sociální práce v sobě nese, jsme viděli nejenom my jako sociální pracovníci, ale i ostatní, veřejnost, profesionálové, kteří s námi spolupracují. Základní principy sociální práce jako partnerství, dobrovolnost, respekt k jinakosti, k vlastnímu rozhodnutí jsou myšlenky a idei, které říkáme na každých jednáních, na každých konferencích, a snažíme se vtělit do všech materiálů, ať už legislativní či nelegislativní povahy, a podkladových materiálů, které zpracováváme. A budeme rádi, když to, co tady dnes zaznělo, ty příklady toho, co se vám daří, budete sdílet dál. Věřím tomu, že i díky tomu, že máme konferenci zaznamenanou v online prostředí, budeme se moc odkázat na ty příklady dobré praxe, protože
Občas jsme vyzýváni, ať z pozice ministerstva zhora tedy řekneme, jak se věci dělat mají, nebo jak to bude, nebo nebude. Ale když poslouchám tady ty příběhy a zkušenosti a praktické příklady, tak jsem velmi zdrženlivá v tom dát jednotný názor. Sociální práce je kreativní profese, je to o té rozmanitosti, tak jak jsme si dali do podtitulu, je to o nástrojích spolupráce. A to, jak kultivovat to prostředí, závisí spíš na každém sociálním pracovníkovi, tak jak je představitelem a nositelem sociální práce, víc než na tom, co ministerstvo vydá tiskem. V každém případě, pokud se ohlédnu za projektem, tak náš projekt teda končí. Je to poslední projekt, který realizujeme v rámci našeho oddělení, končí letos v dubnu. A přece některé věci se podařily, abyste měli možnost i vy svým ostatním partnerům v diskuzích tedy ukázat něco hmatatelného. A jsou to ty příručky sociální práce, ještě chystáme informativní materiál. Snažíme se nějakým způsobem tady pomoci k tomu, abyste na tu obhajobu sociální práce nebyli sami. A o tom to vlastně dneska je, o té prezentaci. Takže ministerstvo funguje hodně na Facebooku, ty novější sítě, na kterých funguje mládež, ještě neumíme, ale dnes tedy je sdílená událost Světový den sociální práce, vznikla samostatná infografika ke Světovému dni sociální práce a je teda zveřejněn i ten video spod pana ministra. Já jsem nositelka placky od Anety Gerlové a myslím, že to přihlášení se k tomu, že já jsem třeba nadšenec do sociální práce, ale že teda i vy jste hrdými sociálními pracovníky, tak dneska je k tomu ta příležitost a až pojedete do svých domů, tak se třeba vyfoťte, pokud budete chtít. Dobré je, že teda Bulvár tady dneska nebyl, ale byli tady zástupci dvou redakcí, a to redakce časopisu Veřejná správa a Listy sociální práce, což je třeba také cesta, která je jednou z možností, jak prezentovat činnost sociálních pracovníků. No a co na závěr? Ještě jedna myšlenka. Sociální práce nebývá vidět a proto z jiného projektu vznikla myšlenka mapy sociálních pracovníků a na portálu Ministerstva práce a sociálních věcí je dostupná takzvaná databáze sociálních pracovníků. Tak pokud budete chtít a překonáte bariéru e-identity, nebo než se tomu už říká identita občana, zaregistrujte se prosím a pomozte nám pokrýt mapu České republiky vlaječkami sociální práce. My na oplátku slibujeme, že s členy, těmi registrovanými této databáze, budeme vést nějakou komunikaci. Ozkoušeli jsme si to v souvislosti s konferencí, kdy jsme posílali první avízo, že se bude konat konference. Pokud tady jeden z úkolů pro ministerstvo byl sdílet informace, tak myslím, že to může být dobrá platforma pro sdílení informací. Těším se na to. A dnes je Světový den sociální práce. Udělovali jsme ocenění Grácie a děkovalo se tady sociálním pracovnicím a pracovníkům. Děkuji tedy i já sociálním pracovnicím a pracovníkům za každodenní činnost. Děkuji všem, kteří dnes vystoupili na konferenci a šli se svou kůží na trh, protože to je taky dost velká výzva sdílet s ostatními zkušenost z dobré praxe. A v neposlední řadě děkuji celému týmu našeho oddělení a týmu projektu za spolupráci na dnešní konferenci, na její přípravě. Musím říct, že osobně vnímám, že tématy se konference teda opravdu nešetřila, bylo nabito a přemýšleli jsme nebo konzultovali jsme vzadu, jako jestli krátké nebo dlouhé příspěvky. Zvolili jsme variantu krátkých, abychom pojmenovali hodně témat, která vám budou rezonovat, budete s nimi odcházet doma, třeba je budete dál rozvíjet, protože nemusí jenom ministerstvo pořádat kulaté stoly, konference a workshopy, může se také třeba některých účastnit. A má to teda jednu nevýhodu, je to hodně informací naraz a pokud prezentující chce říct opravdu všechno, co chtěl, tak potom zrychluje
v tom mluvení a těžko se to poslouchá. Takže takhle sociální práce na dnešek a palec nahoru, a jsem za to moc ráda. Díky, přeju vám šťastné působení ve vaší profesi, ať se vám dobře daří, ať se vám daří překonávat překážky, ať se vám daří nacházet smysl v sociální práci. Díky moderátorce za dlouhodobou spolupráci a provázení dnešním dnem. A díky za to, že jsme se tady mohli vidět a těšíme se na viděnou zase příště. Na závěr poprosím klasicky o videoklip, jehož autorem je Mezinárodní federace sociálních pracovníků. Je to už pár let zpátky, co jej vytvořili, ale podařilo se nám dohodnout se s nimi na českém otitulkování a schválení používání videoklipu pro prezentační účely. A proto prosím kolegyně a kolegové, až budete svým známým říkat, cože to je sociální práce, co děláte jako sociální pracovníci, můžete využít i tento videoklip. Díky. How can social work help me? Tell me what it is. How can social work help me? Tell me what it is. It's a profession of the human rights. Includes those who are marginalized. Empower people to control their lives. Makes the difference, that makes the difference. Social work. For individuals and families. Social work. Work to groups and communities. Social work. Is there for you whenever you're in need. It makes the difference, that makes the difference. Social workers. Promote social change, problem solving in human relationships and empowerment. Social workers. Interview where people interact with their environment. Treat each person as part of their family, community and society. Social workers. Respect human dignity, individual and cultural diversity. Act in crisis and emergencies. Social work. Values for every human being. Social work. Advocates inclusive policies. It makes the difference, that makes the difference. Social work. Respects human dignity. Social work. Promotes well-being and harmony. Social work. Makes human rights a reality. It makes the difference, that makes the difference. Social workers, how can social work help me? Social workers, tell me what it is. Makes a difference, that makes the difference. Social workers, principles of human rights and social justice are fundamental to social workers. Make a difference, a world of difference, yeah.